Mnoho žen si stěžuje, že je partner nepodporuje v tom, co by chtěli, po čem touží. V jejich životní náplni, nebo jen třeba ve zdravějším vaření. A proč by je podporoval, když oni nepodporují je v tom, co potřebují oni? Je to začarovaný kruh. Pokud pro mne partner není můj guru, jeho názor pro mne není důležitý, k ničemu ho nepotřebuju, protože jsem schopná si všechno udělat sama, tak proč a v čem by mě měl podporovat? On má pocit, že žádnou podporu nepotřebujete, tak vám žádnou nedává. A nebo vám ji nedává proto, aby upozornil na to, že nic nedostává od vás. A tak trucuje. Už víte, že muž není schopný tvořit vztahy. A tak funguje jako malé, trucující dítě. Křičí a volá po pozornosti. Jste jistě slyšeli, že všechno násilí vzniká z pocitu méněcenosti, z nelásky, z odstrkování, ze znevažování. A tak takový jedinec, který zažíval to, že celý svět mu dává najevo, že za nic nestojí, tak aspoň ukáže, že má sílu, dokáže třeba někoho zabít. Když se muž necítí jako guru pro svou ženu, když se cítí k ničemu, tak si to potřebuje vzít násilím. Váš partner je tím nejlepším poradcem, nejlepším učitelem, nejlepším duchovním guru, kterého máte. Jinak by nebyl vedle vás. Stačí se mu otevřít a počkat si na moudra, která z nich začnou padat. A že začnou, to si buďte jisté. Tím začne jeho podpora pro cokoliv, co vy si budete přát.